Nebudu dělat ramena, znamení byla úžasné, koukám, co se se mnou děje, jsem šťastný, že čekaj mám nejspůjně víc, co se já svět bude úžasnej. Byla tiska nená, byly dobře zabitý, připlatí nájem, tak mám pistole nabitý, nebo jak dělat ramena, pokora je důležitá, nepřestílí zájem a opora je jasná věc, takže teďka nepřímo zlali, tomu věř, mám to na papíře OUS, přináším k vám domů hodiny zábavy, jak chceš, radí tě zpět na nohy, naše vytahuje srdce stávomy, dělám kompromis, že jsem si věrný, ve své jedině víře, chci vidět proč, protože jinak je člověk jen jako zvíře, tak jak ty sám chceš. Musíme být přátelé, ale jsme na jediné lodi, my nejsme kdysi, pak ti odpovím kdo ví, tohle bude začátek nový, víš jak to myslím, aspoň jednou ti to povím, dělám kompromisy, vrátím se k poslání, asi se nepovíš, známe hip-hop, ale jestli máš kdysi, tak si začít dejít těch spolou, ty si asi nevidíš to pusy, tak lacha, chceš mi dělat tři kusy, máš strach a mám zábavu novou, vyskouš třeba na strop a je v tom pravě a mou chvíli hip-hop, nečekal, že to bude školný výlet, přichází na řekvíle, na mánky zase kýčeš stop a to je dobře, necháme to tu jen tak spořet, u cíle poslední míla.